vítejte u tohohle nového videa a toto video bude takový informačka a to je o tom, že se stěhuju. Ano, stěhuju se do Rakovic a takže už nebudu tady natáčet z tohohle prostředí, akorát tady máme pěkný bordel, jsme chtěli něco vařit, tak budeme vařit, ale vlastně mamka bude vařit, protože my musíme si něco lehnout a ještě vám to tady já vám ukážu naši ledničku, tak ale si říkáte, ježiš, lednička, no to je něco zajímavého. My tam máme docela dobrou nálepku. No, nemyslíte si, že je dobrá? Já si teda myslím, že je suprová, akorát mě tam trošičku překáží ruka. No a takováhle kostra jmenuje se, tady to uvidíte, Johnny Cash, vy to máte obráceně, a prostě Johnny Cash, no. A chtěla bych vám říct prostě něco tajného, a to je, není to vlastně tajný, chci vám říct, aby to prostě mělo kvalitnější videa, tak dostanu takovou minikameru. A pak nemusím natáčet na tablet, protože to není tak dost kvalitní. Tady mám úplně černé oči. No a tak proto to je asi vše. Nezapomněla jsem na nic? Ne? A to je asi vše. Dolů můžete dát like, odběr a ten, kdo to má na telefonu, může dát odběr nahoře tam a like tam a komenty tam. Takže jestli se vám video líbilo, zanechte like, jak jsem to teď říkala, prostě všechno. Můžete se kouknout, koho jsem odebrala, abyste měli o tom a asi jsem odebrala ty nejhlavnější youtubery. Takže já se s vámi loučím, akorát některý youtubery chci zrušit odběr, některý jsem nedala odběr já, takže to. A doufám, že se vám video líbilo. A to je vše, tak čau. Jo a chci vám... Tak to byla taková blbá.